Takže zdar lidi, vítám vás už u mýho 6. dílu na Technic Pack. Takže v minulém díle, pokud si pamatujete, tak se mi to trochu podělalo a zmizel mi barák. Teda vlastně nezmizel, já jsem na něm omylem přistál. A ona je noc, ne, není noc, ale prší. Takže tady to je můj nový příbytek, který jsem si tady postavil. Já chci spát, no tak. Ono musí pršet, tak už potřebuju noc, aby jsem to mohl rychle zaspat. Takže tady jsem si dal želvu do malé díry. A tady jsem si postavil takovou loď, kterou vlastně chci zdrhnout. Moc velká není. Tady jsem chtěl mít želvy a tak. Proč skáču, když nedržím mezerník? Tady jsem chtěl mít želvy, ale oni mi vypadly. Tamhle mám, pokud vidíte, tak tamhle mám další bod. Je to 412 metrů odsaď, takže asi 412 bloků. A tam jsem si právě postavil další, nebo nepostavil. Já to teď ukážu na mapě, jestli to půjde. Taky si vidíte, jak tamhle dole je zelená šipka a ta ukazuje ještě přes, takže to ještě dál. Barák, ten se mi nějak divně poto. Tady jsem se to pokoušel vypnout, ale i přesto, že už tady nic nemám z toho, že jenom jsem to vykopal, tak to pořád nejde vypnout. A bohužel to nejde ani rozbořit. Takže mám tady takový kráter, tady mám kamenný schody dolů, do dolu. A prostě nevím vůbec, proč nemůžu nikam dál. Mně by se to docela hodilo, kdyby jsem mohl, ale ono to asi nebude. Takže tady jsem už zabil delfína a všechny želvy, protože já by se mi stejně nemohl přenést. Ale tam jsem viděl prase. Takže ho jdu něčím zabít, protože maso se hodí vždycky. Moc tady těch věcí nemám, ty dokonce. Jo, já jsem myslel, že to už je nikoli, takže není. Mimochodem, já jsem teď nedávno zapnul Red Power svět, protože jsem si uvědomil, že zaplý není. Red Power svět má přidávat ty velký stromy. Pak má taky přidávat spousta dalších věcí. Jako třeba safíry, rubíny a smaragdy a taky nikolit. Co pak ještě může obsahovat? Dál už moc nevím, co by ještě mohl obsahovat. Jenom tam ty velký stromy, které mají kmen 3x3. A to je asi všechno, o čem vím. A ještě taky přidávat ty sopky a tamhle právě jde tam toto 412 bloků. Tak to jsem, tam jsem ještě asi nebyl. Takže se mi tam generoval svět. A právě proto, když se mi tam ten svět generoval, tak se mi tam asi vygeneroval i ten velký strom. Jsem už tam věděl, takže to fakt funguje. A já se teď vezmu ještě nějaký meč. Tady s tím malým házecím nožičkem, s tím malinkým nožičkem jsem přišel na to, že ono s ním jde házet. A já už teď něco bych si ještě tak mohla vypálit, tady do pece bych si něco rád hodil. To maso jsem tam chtěl hodit, tady nějaký mám. A já to tam hodím. Tam hodím rovnou všechno. A ještě nějaký kulky by se mi taky hodil, který asi nemám. Přitom já jsem bral úplně všechno, co jsem tam měl. Ale je to docela složitý, protože jakmile... A kde jsou ty kulky? Protože tady jsou. Protože jakmile se vám stane to, že prostě máte zaplý ten stroj a otevřete truhlu, tak se vám stane to samé, co se stalo mně na konci 5. dílu, že mi to prostě vyhodilo hru. A to prase už někam zmizelo, aby jsem ho docela rád zabil. A já mám písvu, já jsem na to úplně zapomněl. Já jsem tady minulý dílu vůbec nic nehrál, jenom jsem postavil tu loď. A já bych jsem docela rád potřeboval nějaké jídlo, protože jakmile jsem si vnul písvu, už mi to rychle letí dolů. Tady vůbec nic není. Ale ten dešť
Nechápu, jak je to možné, ale prostě i když tady prší, tak mi to nelaguje hru. A želvy ty tam budou mít pořád, protože jsem zjistila, že tam se taky spawní. A tady jsou kachny. Takže vám asi můžu rovnou ukázat ten nožík házecí. Takhle prostě zaměřím kachnu a hodím pravým. Nožík mi vletí z ruky a kachnu zabije. To se mi funguje s myšma. Ale ty se uhybají. Mimochodem taky z myší je to taky takový divný, protože myši dropujou věci podle denní doby. Myslím. Protože ve dne vám z nich padají jenom semínka a jakmile je noc, tak z nich začne padat uhlí. Ovečku si tady nechám, i když bych si ji tady měl nechávat, tak já ji zabiju. Z nějaká tady věc mi sem leze. Se ještě zase nabiju a tam zaměřím kachnu, ale ona je moc čila. No a teď mě ještě někam zdrhne. Něco jiného tam na tu kachnu. No to se mi taky. To se mě všichni tak bojí, že se tady pořád musí schovávat. Já se nechci plýtvat kulky, ale tamhle kachna. Samozřejmě vedle. Tak po ní aspoň hodím nožík. No taky vedle. Tady aspoň nějaký efekt zůstává, že tady takhle zůstane tohle. A zase hodím nožík. A obloha je pořád černá, ale mně připadá, že už je noc. Nebo aspoň začíná noc. Teď už obloha začíná červenat, jako to vždycky dělá. Jak by se skákáme, kdyby, nevím, proč to je. Tady přesto se asi nedostanu. Tady všechno jsem tady úplně všechno zničil. Asi musím rychle někam vyspat. A pro mě to takhle posunulo a mění mi to barvy. Už by mohl také přestat pršet, ne? No, už přestalo pršet. Takže, to si vezmu s sebou na tu cestu. Vezmu si s sebou postel rozhodně. Aspoň jednu želvu na hlavu, protože já už žádný nemám. A já jsem chtěl něco udělat. Přece jenom pak už se sem asi nebudu vracet, protože je to docela daleko. A to jídlo mi letí tak hrozně rychle dolů. I když jsem střílel a nic s nikým jsem nebojoval. Všechno se sem vyházím, postel se taky. Co nepotřebuju, tady to je hrozně důležitá věc. Proč si házím do toho? Která vám vlastně umožňuje to, že když vám uletí ta loď, nebo respektive když prostě se vám stane to hrozný, že vás to třeba z lodě vyhodí. Nebo taky prostě je to takový ovládání. Že můžete být kdekoliv a ten stroj musí být sice zaplej, ale jakmile zaplej není, tak to fungovat nebude. Ale když zaplej máte, tak to funguje. A dobře. A tady jsem si dal crafting. A se udělám jeden kohoutek, protože já teď půjdu na gumu. Tady aspoň ještě nějakou si vezmu, než se na dobro rozloučím se svýma stromečkama. A ono to jídlo letí tak rychle dolů, musím se najíst. Tak ty gumy je tedy docela hodně, naštěstí mám několik sazenic na tyhle gumovníky. A kdyby mě to nějak nebavilo, tak dneska si určitě postavíme stroj, který se jmenuje extraktor. Extraktor má dělat to, já teď nevím, co dělá extraktor. Extraktor dělá to, že na co je tenhle barva? Extraktor prostě extrahuje tedy ty gumy divný, který získáte, když prostě ten strom vytěžíte tím koutkem. Tak když se to hodí do extraktoru, tak ten z toho udělá tři. Na rozdíl od pece, která z toho udělá jenom jedno. Takže určitě tak něco výhodného, co si postavím, protože gumy není nikdy dost. Tady to je taky docela hodně.
Aby jsem se možná ještě mohl podívat na tam ty stromy tam dole. Ale to už mi asi nevydrží kohoutek. Tady je hlavně škoda, že nemám nějakou zbraň, bych si mohl vzít jejich maso. Tady taky gumy. A tady, to, tady ty gumovníky jsou taky speciální v tom, že když je chcete předělat na dřevo, tak z toho dostanete jenom 3, místo normálních 4. Takže já se teď asi všechno uklidím do truhly, vezmu si želvu na hlavu a půjdu někam letět pryč. Pojď želvo. Tak jdeme, jdeme pryč. Tady to nepoletí se mnou, protože tady ten stroj, který má ovládat ten ty vaše stroje, tak ten je nastavený tak, že pokud ten stroj ne. Ten stroj prostě dokáže, tedy ten stroj, dokáže utáhnout jenom nějaký bloky. Je jich rozhodně hodně, ale těch, co se normálně vyskytují v přírodě, nevím, jestli i normální stromy, ty asi taky může vzít. Ale třeba písek, hlínu nebo kameny ty prostě nevezme. Takže já jsem si udělal takovouhle cestičku a teď poletím. Takže vezmu si z ovládání do pravý do ruky a kliknu pravým. A pak, to asi, pak na to kliknu a vidíte, že už to funguje. Takže já teď můžu letět. A jak vidíte, tak už letím. Letím nahoru. Teď se zastavím. A můžu to klidně se vypnout. A teď byl ošklivý lak, já jsem si lekl, že už padám dolů. To mi připomnělo, že bych si měl taky sebou vzít nějakou zbraň. Ačkoliv dřevěný meč není moc dobrá zbraň, ale prostě, kdyby mi ten barák odlítl, tak nevím, co by jsem dělal. Protože tady ten barák, v tom mám všechno, včetně tady těch diamantů. Který jsou jako docela hodně drahý. A já se určitě sebou ještě vezmu tu tyčku, kde je. Já na ní asi stojím, ne? Jo, stojím na ní, tady tu tyčku a vrták. To jsou hodně cenné věci, když ty diamanty si asi vezmu taky. Kdyby náhodou jsem vypadl a ono by to odlítlo bez mě. Takže já jdu se letět. Takže zapnu. A teď se otočím čtyřkou. Tak, pětkou zastavím. Podívám se, jak jsem na tom. Ještě otočím. Trochu nahoru potřebu. A ještě kousek. Potřebu přesně nasměrovat na ten bod. A zastavit. Teď poletím dopředu. To by jsem asi neměl. Se radši vazu jsem takhle dolů. Ty skla, nevím, proč jsem dával. Asi na nic. Oni to nějak blbne, já se to radši rychle vypnu. A ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Dobrý. Mám štěstí. Protože já jsem si mohl všimnout, tak už mě to tlačilo pryč. A s bohem želvo. Želva ta už pryč je. Já se nenápadně podívám. Takže bohužel želva to nepřežila. A bohužel ten mod je hodně zalagovaný, takže se může hodně stát, to někrát stát, že vás to klidně může vyhodit. Mně se furt něco asi leze. Ještě 300 metrů, to ani nevím, jestli to vůbec přežiju. Já bych teď mohl možná trochu klesnout. Protože kdyby jsem vypadl, tak nevím, abych se dostával pak zase nahoru. Takhle stavit, to bude stačit. A teď už jenom poletím, ne blbě, dopředu. Dopředu nikdy neletíte moc velkou rychlostí, protože samozřejmě se může stát to, že vás to i klidně může vyhodit. Už mě to vyhazuje, už mě to vyhazuje, už mě to vyhazuje, rychle to vypnu. Takže pokud jste mohli jste vidět, že už, ačkoliv jsem nic nemačkal, byl jsem tady, teď mě to začalo pomalu posunovat dozadu. V kreativu se mi tenhle věc neděje. No, stejně letím dál.
Takže zapnu do strany. Ještě kousek, kousek, ještě kousek, zastavit. A teď už jenom poletím dopředu. Vezmu si radši to zařízení do ruky, kliknu a to pravím. A mám tam linku 2. Teden s těma strojem, pokud máte takový vzácný náklad, jako mám já. Teď ještě možná trochu poletím nahoru, protože tady ty stromy mi nebudou dělat dobře. Takže určitě nebuďte takový blbý a nelítejte s tím strojem jako já, když je plný diamantů. A rozhodně to průběžně vypínejte a se zapínejte, protože jakmile tady se začnou blbnout ty textury a jsme tady mohli sítnout dolů. Jakmile se začnou měnit ty textury, že prostě tady někde budou vznikat díry, tak to okamžitě zastavte, protože jinak by vás to mohlo takhle vyhodit. Protože jakmile tam nebudou ty textury, tak tam nebudete ani vy. Se otočím, zastavit. A teď dopředu. Se budu mezi tím, tady už to trošku blbne. Tady zase, tamhle zase. Já ještě možná trochu zpomalím blbě. Nahoru potřebu, tam jsou nějaký vysoký stromy. Rychleji potřebu nahoru. Tak zastavím a teď dopředu pomalu. Bude to možná hodně dlouho trvat. Ale rozhodně, jak už jsem říkal, když tam s tím strojem lítáte, tak rozhodně nelezte do truhel. Je to ta největší vůlovna, co můžete udělat, protože ono ty truhly, oni tady tam si truhly, oni prostě tam budou, budou v nich ty věci, ale jeden tom blbý to, že jednoduše ty truhly. Prostě jak mi otevřete ty druhly, tak se jako mě v pátém dílu vypadne Minecraft, já to ukazovat nebudu, nejsem blbej. A ono se začne zatahovat. No já už to vidím. Ale co to je? Tady je modro a když otočím takhle nahoru, tak je modro, dolů a je tmavo. Teď se zastavím, nebudu nic riskovat. Měsíc. Tak to jsem absolutně nedomyslel. Já jsem samozřejmě úplně hrozně blbej a netuším, jak teď budu někde spát ve vzduchu. A tamhle si to přiblížím, tamhle vidíte černokoně. Ten je vzácnější než ty hnědý. Se otevřu dveře. A jakmile to vypne, tak se to chová jako normální Minecraft a můžete dělat všechno. Já teď nevím, možná, že to bude deskantní, ale prostě jsem se poslal sem a budu spát. Sedně to hodí do té mezery, do těch dveří nebo před postel. Tak nakonec se mi to povedlo. Takže zase poletím. Doufám, že půjdu na nějaký creeper, kdyby jsem náhodou spadl. Tak buď mě zabije pad, anebo creeper. Co to tamhle je? Štír. Já jsem viděl zatím jenom zelen, ale modrý jsem ještě neviděl. Chtěl jsem se taky obětat tam do těch hor, ale nakonec jsem to zrušil. Tak já se letím, zapnu tohle. A ono to vždycky vyrovnává podle normálních bloků Minecraftu. Takže mě to vždycky blbě hází. Ale rozhodně nedoporučuji maximální rychlost, což je rychlost 20, pokud nemáte nějak hodně velký barák. Protože ono se pak může taky stát, že to blbne. A nejsnáš vás to může vyhodit. Mě to teď zase posunulo, bez toho, že by jsem něco dělal. A tady už je můj nový dům. Už mi se mlze. Já teď samozřejmě nevidím. Takže já zastavím. Stop. Podívám se, kde jsem. To už by se mohl možná skočit dolů, ale já nechci skákat. Nejsem sebevrah. Já by jsem radši přistál do té vody. Nebo ne do vody, radši na nějaký strom, kdyby náhodou něco. A nebo radši ani ne na nějaký strom, protože to je taky hodně riskantní. Takže kam teď? Já vůbec nevím, kam bychom teď mohli přistát. Já jsem si to možná měl trochu vykopat.
To by jsem asi nepřežil, kdyby jsem skočil teď dolů. Ale já si to teď takhle prohlídnu okolo. Jestli tady nejsou nějaký... Omluvte mě, že takhle se prostě hrozně strachu, ale je to kvůli tomu, že v tom domečku, nebo respektive v tady dlouhé stýkajdě, z kterou tady lítám, asi mi tady nějaký plugin reaguje. S tou kajdou, s kterou tady lítám, tak vnímám všechny své vzácné věci. Takže bych byl hrozně nerad, kdyby se mi to teď podělal a já bych se se zabil. Teď vyskočím nahoru a budu se dívat. Díky tomu vlastně jenom se vytřím u toho a teď dám jenom pětku a zastavím. Já bych se možná ještě ne... A nebo... Já jsem blbej, protože já se to udělal ze dřeva. Já jsem asi něco jiného u sebe dřív neměl. Je to hodně riskantní takhle stát, ale já mě teď nezbývá nic jiného. A stejně už ani moc nelítám, já se tam jenom chci dostat. Takže zastavím. Teď radši se zase vlezu dovnitř, protože ono se tady bude vyrovnávat. Tak, přežil jsem. A teď kam? Teď by jsem moc rád sletěl někam dolů. No to se blbě skáče. To mě taky asi jednou zabije. Já ještě sletím níž. A stop. Tady už by mě nemohlo být, co mi to, že to zase vypnu. Protože bych byl docela nerad, kdyby jsem lítla s tou lodí a najednou by jsem sebou vzal i strom. Já to jenom tak pro jistotu ještě zkouknu, 95. To je dobře, protože ono by to možná mohlo vzít i listí. Takže, jak teď slezu dolů? O tom jsem vůbec nějak moc neuvažoval. Ale asi vím jak. Ne, z kablu to dělat nemůžu, protože kabel to není přírodní materiál. Takže kabel by to vzal taky, dřevo taky ne, já si sebou vezmu hlínu. To je přírodní materiál. Teď jak slezu dolů. Takhle. Později se sem určitě udělám nějaký hangar. Protože přece teď nebudu, jak kde byl, přistávat vždycky takhle tady. A pro mě to vždycky nějak blbne a tamhle to dřevo se mi tam objeví. Takže tady nějak, no tady se nevhodná pozice teď takhle stát. Myslím obojí s lodí i já. Já teď vlezu dolů a on něco zabije, ne? Zkusím, risknu to. Nic tady není, mám štěstí. Ale slyším syčet pavouka. Ale na to teď... Slušně řečeno, kadím. A proč se to nedává místo toho? Už tady mám schody nahoru. Tady v té lodi asi budu spát. To jsem teď udělal hodně blbě. Vždycky si jenom takhle přijdu, vyberu, co se dá. A hodím to někam tam dolů do truhly. Protože přece jenom je to hrozně nebezpečné. Ale nejdřív bych si ten barák ještě nechal. A jediné, co udělám, bude, že nejdřív se postavím barák. Tady vlastně můžete vidět, že jsem si tady taky dal nějaký kubovníky. A každopádně tady to je, co mi hodně líbí, zase nějaký blbej, mít sem lze. Takže tam se mi hodně líbí, taková zátoka. Tamhle hory, spousta lesů. A když to tady někde vykopu, tak to bude dobrý místo na stavbu domu. Možná, že někdy tady bychom to taky mohl postavit a to bychom pak se daleko od vody. Takže vážně nevím, ale nějak to určitě postavím. A co teď? Ty diamanty, já se zase proč se beru u sebe. Takže bez moc ještě před náma přendal ty truhly. Naštěstí už jsem jich tady pár získal, 6. 6. Kolik tady jich mám?
Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. No, sedm to nějak přendám. Takže já teď musím slést dolů, když to bude asi nebezpečný, tam určitě se může něco vlézt. Třeba takový creeper, kdyby mi přilezl k truhle a chtěl vyčarovat, tak by mě asi zabil, kdyby jsem se ho všimnul. Takže nevím, co by se mi tak měl dělat. Ta hora má divný tvar. A já teď se nevím, co mám dělat. Takže v příštích dílech určitě očekávejte, že si budu něco stavět. Žádný díl, kdyby jsem dělal nic jiného. Taky si určitě budu stavět nějaký věci z tady toho Zeppelin modu. Například nějaký lodě, ty tady taky jdou. Nebo taky tady jsou přímo stroje jako výtah. Že bych si třeba mohl posadit do baráku výtah, ale ty si je nebudu stavět třeba z hlíny nebo z kamene. Pak ze vše určitě taky udělám loď. Ale tady s tím jde lítat i pod vodu. Já bych to rád ukázal, ale je to moc velký. A kdyby jsem to zničil? Čím se to ničí? S jenom rukou. Ale kde mám sekeru? Tady mám sekeru. To zničím sekeru. Co jsem dostal? Dostal jsem to, co jsem chtěl. A teď ještě nějaký dřevo. Takže já vám to jenom ukážu a pak zase asi už nic jiného nebudu dělat. Všechno, co sem vyházím, to nepotřebuju, ty česky asi taky ne. A já teď už jenom, kde je slunce? Zapadá, nevadí. Pod tou vodou nevím, jak to funguje, možná jako ponorka, ale to asi ne. Co to tady, pavouk. Ale mám štěstí jeden, takže je neklidný, neutočný. A nic mě neudělá, hodný pavouček. Ty jeskyně určitě taky musím někdy osvětlit, protože kdo by chtěl jeskyni plnou zombíku, creeperu a tady meduza dokonce. Takže bude to jenom hrozně malá loď, kterou si teď postavím. Já se teď omlouvám, ale dám se zase peaceful, protože při stavbě lodi nechce, aby mi někdo přišel a syčil za zadama. Okna. Já si mohu udělat okna, ale na to už asi pozdě. Mně se nebude stačit dřevo, ne? Jasně, že mi nebude stačit. Nějaký dřevo se ještě vezmu. Já jsem měl to sekeru vzít sebou. A nebo já jdu rovnou na ten barák. Kde ho mám? No a já teď ještě ztratím barák. Tamhle už je ten sloup. Tak někde za ním by to mělo být, tady. No a ona sem teď roste hlína. Teda tráva. No tak to za chvíli budu mít celou loď zatravněnou. Budu se tam moc udělat rovnou skleník. Nějaký to sklo si určitě vezmu. A asi i nějaký to dřevo, protože to taky potřebuju samozřejmě. A teď to přežiju. Je to docela malá divná věc. Ale na ponor to stačí. Ježiš, já to všechno vyházím, ne? Kam teď s tím? Teď to se taky vymlátím, už nějaký dveře by se taky hodily. Ale na to není čas. Takže sklo, teď taky vymlátím. A určitě ještě taky pod sebou, abych viděl, jak jsem hluboko. Na to jsem v té svý lodi úplně zapomněl. To by mohlo nějak tak stačit, ty medy musí pořád dělat ty divné zvuky. A mě tam ty další planky asi ani nebudu potřebovat. Takže jsem si dal ten kontroler a zapnu. 97, fuj, vypnu. Proč má 97, že mám takovou malou loď? Já vzlítnu. A jasně, ale tím s tím stromem, ne? No, další fail.
Jsem nepočítal s tím, že jde ovládat i stromy. Se stromem samozřejmě dělat nebudu. Já jsem si toho listí vážně nevšiml. Snad to už teď bude fungovat. Nemám skla na zbyt, tak 34 to je ono. Teď už jenom takhle vlastně rychle naberu výšku, které by mi to asi nemělo lagovat, ale ono to stejně laguje. Otočím do strany. Zastavím dopředu. A teď dolů. Jak můžete vidět, tak se potápím. Tady už je voda. Fuj, ona mi ta voda lezla sem. Fuj, zmiz, zmiz. Já tě tady nechci vodu. Takže nemám vodotěsnou loď. Stejně se ještě potopím. To vypnu. No, a ono mi trápí tu vodu. Takže zase nahoru. Tak to je teda hnusný, vůbec mi to nelíbí. Ale ona sem teď ta voda ještě bude téct. Takže se aspoň proletím po kraji. Já bych se vám rád ukázal ty stromy, které už nevím ani kde jsou. Fuj, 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 rychle vypnout. Jak můžete vidět, tak už jsem se dostal do té stěny, kdy jsem měl vysokou rychlost. Můj starý dům a tady někde měl být můj nový dům. Tady můj nový dům. Já to nemám zaplý, nemám. Otočím se, teď ještě, ne tady. Tady, blbě, musím do strany. Se to hodně, ale opravdu hodně cviku, než se s tím módem naučíte. A teď dolů. Kam padám do vody zase. A teď už přistanu konečně. Přistál jsem, vypnu loď. Cesta zablokovaná. Vyzvedn. Já se nemůžu otáčet, proč? Proč se nemůžu otáčet? Už můžu, to bylo s tím blbým strojem, který tam se překážel. Tak teď zase dolů. Na něčem asi jsem, nejsem, vypnu. Tak, ale... Zapnu, vypnu, zapnu, vypnu. Na čem to jenom jsem? Na stromě. Jsem asi na stromě, rychle to zničit, než poletím s ním. Takže určitě budu dělat takovýhle průzkum lety. Budu hodně lítat. V dole to se vám možná taky hodně bude hodit. Ale můžete taky třeba vzletět i s kablem, který máte na zadělání stěn. Takže tady to bude teď moje dočasná základna, asi aspoň trochu vyzdobím. Nebo vlastně tam něco svítí, co to je. To jsem asi byl. Tady ty truhly takhle zadělávat nebudu, protože já tady přece nebudu zadělávat, pak nebudu otevřít. Tady to zadělat můžu, tady nic není. Tady té lodi se potom asi nakonec zbavím, takže ji asi zapálím, protože nevím co jiného. Myslím, že se mi něco leze. Zničím, položím, tady ještě taky nějak zastavím. Tak hotovo a mám stromovou. Prostě mám základnu. Tady si dám někam postel, aby jsem tady mohl spát. Protože mě to hodilo na stranu. A vím, že tady zraní, ne? Nezraní, ale jak se tady dostanu pryč. Tak asi každou noci jsem musel se pokládat. A... proč to nejde? Už to jde položit. Takže s tím by jsem se s váma rozloučil.
Tady umí hromady truhel. A proč tak čumím? Tady potom. No to je přibližně takhle. Takhle. Takže já bych se tím s váma chtěl rozloučit. A v dalším díle se můžete těšit na stavbu domu. A nebo možná taky na stavbu hangáru, pokud to stihnu. Takže zatím zdar, ne, ještě nezdar. Já jsem tamhle, jestli to vidíte, tak tamhle, kam teď ukazuje ta červená šipka, tak tam je něco oranžového, což je láva. Takže v dalším díle se určitě taky musím postavit geotermální elektrárnu, která má umožňovat to, že vám z lávy udělá asi 20 tisíc těch energetických věcí. Takže tím jsem se vám fakt chtěl rozloučit, takže zatím